Dobrý večer. Jednu hodinu po půlnoci středoevropského času vypukla v oblasti Perského zálivu válka. Americká vojenská operace, nesoucí do té doby název Pouštní štít, se změnila na Pouštní bouři. První letecký útok na Irák označují britští experti za dosud největší nálet uskutečněný v dějinách válek. Britská agentura Press Association v této souvislosti tvrdí, že na Irák bylo svrženo na 18 000 tun výbušnin. Tady jsou podrobnosti. Spolu s týmito zábermi sme 10 minút pred 2 hodinou do celej republiky odvysielali správu, že vyhrotená situácia v Perskom zálive prerástla do vojnového konfliktu. Minister obrany USA Richard Cheney oznámil začatie vojny, na ktoré dostal podľa vlastných slov ostroskotanie pokusov o mierové riešenie, pokyn v stredu popoludní. Vojenské ciele, ktoré boli dnes zasiahnuté, sa nachádzajú v Iraku a Kuvajte, povedal Cheney s tým, že cieľom útokov je oslobodiť Kuvajt. O výsledkoch operácie sa vyjadril, že sú úspešné. Spresnil, že vyše 3000 náletov amerických a spojeneckých lietadiel a vyše 100 námorných raket Cruise vážne poškodilo iracké vojenské ciele. Po začatí vojenských akcií Spojených štátov a ich spojencov proti Iraku prezident Bush v uplynulú noc povedal, že konflikt sa začal 2. augusta, keď iracký diktátor napadol malého a bezmocného suseda. Kuvajt, člen Ligy arabských štátov a Organizácie spojených národov, bol rozdrvený a jeho ľud zmasakrovaný. Saddam Hussein začal túto krutú vojnu proti Kuvajtu pred 5 mesiacmi. Boj sa začal v uplynulú noc. Zdôraznil, že tejto vojenskej akcii, uskutočňovanej v súlade s rezolúciami OSN a so súhlasom Kongresu Spojených štátov, predchádzali mesiace vytrvalého a v podstate nekonečného diplomatického úsilia zo strany OSN, Spojených štátov a mnohých ďalších krajín. Pripomenul, že 28 štátov, ktoré majú svoje jednotky pri Perskom zálive, už vyčerpalo všetky rozumné možnosti pokúsiť sa o dosiahnutie mierového riešenia a nemajú inú možnosť, než vytlačiť Saddáma Husajna z Kuvajtu silou. Po prvej vlne spojeneckých náletov na Irak iracký prezident Saddam Hussein v rozhlasovom posolstve Georgeovi Bushovi zdôraznil, že Irak sa nevzdá. Vyzval amerického prezidenta, aby stiahol svoje vojská z Perského zálivu. Predstavujete si, že hrozby zrazia Irak na kolená. Stiahnite jednotky svoje i svojich spojencov. Je to jediná možná cesta, hovorí sa v posolstve Saddáma Husajna. V posolstve irackému národu v demagogickej tónine sa snažil využiť náboženské cítenie svojich krajanov. Väčšina krajín Perského zálivu a Blízkeho východu vyhlásila bojovú pohotovosť. Izrael vyhlásil pre civilné obyvateľstvo chemický poplach. Saudská Arábia uzatvorila svoj vzdušný priestor. V pohotovosti je turecká armáda. Spojenecké vojská obnovili nálety na Bagdad. Na hraniciach medzi Kuvajtom a Saudskou Arábiou sa začali slabé pozemné boje. Americkí reportéri v hoteli Al-Rashid v centre 4-miliónového Bagdadu hlásia, že v okruhu asi 2 kilometrov nevidia nejaké zásahy v obytných štvrtiach mesta. Ich pozorovania im potvrdzujú telefonáty obyvateľov rozličných častí irackej metropoly. Nie sú nejaké znaky zásahu do výstavného paláca irackého prezidenta Saddáma Husajna neďaleko hotela. Podľa irackých zdrojov bol prezident na inom neznámom mieste a sledoval spojenecký nálet. Americkí novinári usudzujú, že väčšina zásahov bola na okrajoch Bagdadu. Podľa jedného z reportérov CNN bola zasiahnutá rafinéria neďaleko hlavného mesta. Vidno ťažký dym a hotel zasiahol nálet tepelnej vlny. Podľa tohto zdroja je zasiahnuté a poškodené aj telekomunikačné centrum v hlavnom meste. Obyvatelia pohraničných oblastí Jordánska hlásia, že na irackej strane hraníc vidia dve horiace vojenské základne. Kuvajtská exilová vláda vyhlásila, že 12 jej lietadiel napadlo a zničilo ciele na irackom území. Podľa tohto oficiálneho vyhlásenia išlo o nezávislý kuvajtský nálet dnes skoro ráno. Britské letectvo prišlo v druhej sérii o jedno bojové lietadlo Tornado. Plukovník britského kráľovského letectva na jednej zo základní kráľovského letectva v Saudskej Arábii, David Henderson, dnes novinárom povedal, že letecké útoky spojencov boli mimoriadne úspešné a spojenci vykazujú veľmi nízke straty. Sovietský veľvyslanec v Iraku Viktor Osuvaľuk odovzdal posolstvo prezidenta Gorbačova a s poslednou naliehavou výzvou na stiahnutie irackých vojsk do rúk irackého ministra zahraničných vecí Tárika Azíza v podzemnom kryte ministerstva zahraničných vecí v Bagdade.
Napriek intenzívnemu bombardovaniu, ako uviedol bagdadský rozhlas, prešiel sa dnes iracký prezident Saddam Hussein osobne po uliciach hlavného mesta svojej krajiny. Podľa rozhlasu navštívil prezident, ktorý sa len zriedka objavuje na verejnosti, veliteľstvo letectva a protivzdušnej obrany, ktoré podľa správ ťažko poškodili spojenecké nálety. Rozhlas neuviedol nejaké ďalšie podrobnosti a neinformoval o spôsobených škodách. Americký prezident George Bush dnes pri krátkej neplánovanej návšteve tlačového strediska Bieleho domu novinárom povedal, že vojna s Irakom zatiaľ pokračuje dobre. Americkí experti uvádzajú, že vyše 1000 náletov amerických a spojeneckých lietadiel a vyše 100 námorných raket Cruise vážne poškodilo iracké vojenské ciele. Americkí letci, ktorí sa zúčastnili na náletoch na Irak, dnes po návrate na základne povedali, že videli, ako určitý počet irackých lietadiel odletel na sever krajiny do bezpečia. Britskí experti, ktorí sledujú vývoj v Perskom zálive, uviedli, že prvý letecký útok na Irak v noci na dnes bol doteraz najväčším náletom v dejinách vojen. Podľa týchto odborníkov zvrhli spojeneckí piloti 18 000 tón výbušnín. Palebná sila spojeneckých leteckých zväzov bola dvakrát väčšia ako sila, pomocou ktorej spojenci vo februári 1945 zničili Drážďany, a 1,5-krát väčšia ako hirošimská atómová bomba. Podobný zatím optimistický názor na vývoj situace v Perském zálivu, jako má americký prezident George Bush, dnes vyslovil i americký ministr obrany Richard Cheney. Na tiskové konferenci ve Washingtonu Cheney uvedl, že válka v Perském zálivu by však mohla trvat značnou dobu. Spojené státy varovaly Irák, že pokud použije chemické, biologické nebo jaderné zbraně, bude to znamenat značné rozšíření terčů a operací spojeneckého útoku. Teď se podívejme, jaký ohlas vyvolal začátek války ve světě. Udělali jsme vše myslitelné, aby byl konflikt vyřešen jinými než vojenskými prostředky, prohlásil dnes sovětský prezident Michail Gorbačov v reakci na zahájení válečných operací v Perském zálivu. Tento tragický obrat byl vyprovokován odmítnutím iráckého vedení splnit požadavky světové veřejnosti a stáhnout svá vojska z Kuvajtu, řekl dále Gorbačov a připomněl kroky Moskvy v hodině 12., aby Sadáma Husajna přiměla k záchraně Kuvajtu od ztrát a ničení. Tón zklamání zaznívající z Gorbačovova prohlášení byl typický pro reakce představitelů řady zemí. Převažoval ovšem akcent, který vedle lítosti zdůrazňoval nezbytnost kroku proti irácké koalice v Saudské Arábii. K zahájení útoku proti Iráku se jako jeden z prvních vyslovil generální tajemník OSN Javier Pérez de Cuellar. Jako muž míru prý nad začátkem války nemůže vyslovit nic jiného než politování. Britský předseda vlády John Major, jehož země má v zálivu na 35 000 mužů, podtrhl, že letecké akce jsou zaměřeny na vojenské cíle a nikoli na civilní obyvatelstvo. Doufám, že nyní je Iráku jasné, že rozsah spojeneckých operací je takový, že nemůže vyhrát, prohlásil britský premiér. Vyjadřuji účast všem, kteří trpí v důsledku války, uvedl dnes opětovně zvolený německý spolkový kancléř Helmut Kohl. Spolu s našimi partnery učiníme vše, aby válka skončila co nejdříve. Japonský premiér Toshiki Kaifu vyjádřil mezinárodním silám plnou podporu a slíbil, že Tokio poskytne na krytí válečných nákladů dodatečné prostředky. Na mimořádném zasedání velvyslanců členských států Severoatlantického paktu v Bruselu dnes zástupce Spojených států William Taft důrazně vyzval Irák, že okamžitým odchodem z Kuvajtu může předejít dalšímu ničení. Rozporné akce, odrážející hlavně účast v mezinárodní protiirácké koalici, zaznívají z arabských zemí. Nikdo nemůže prolít ani slzu za irácký režim, který uzavřel své oči a uši před barbarskými výzvami, napsal syrský oficiální list Al-Bas. Uvedl rovněž, že odpovědnost za katastrofální situace teď musí nést osobně Saddam Hussein. Jordánský rozhlas naopak popsal letecké operace jako vzdušnou agresi proti bratrskému Iráku. K omezení vojenských akcí k osvobození Kuvajtu vyzval OSN libýský vůdce Muammar Kadáfi. Vedení Organizace pro osvobození Palestiny pak v prohlášení palestinské agentury WAFA obvinilo americko-izraelsko-evropskou koalici ze zákeřné agrese proti Iráku a zdůraznilo, že je potřeba se jí postavit na všech úrovních. Podle prohlášení Radikální demokratické fronty pro osvobození Palestíny je nutné se spojit do boje a zapálit půdu pod nohama americkému agresorovi.
Toto není konflikt Západu s arabským světem, nýbrž konflikt Iráku se zbytkem světa. Oponuje filozofii Organizace pro osvobození Palestiny ve svém prohlášení belgický ministr zahraničí Mark Eiskens. Průzkum veřejného mínění, uskutečněný jen několik hodin po zahájení války, ukazuje velkou podporu obyvatel Spojených států dnešním akcím v Perském zálivu. Průzkum televize ABC a listu Washington Post uvádí, že 76% Američanů podporuje válku, zatímco jen 22% je proti. 82% dotázaných pak počítají s rychlým vítězstvím Spojených států. Jinými slovy, George Bush má velkou podporu, ale tato podpora není jednoznačná. Okamžitě po oznámení začátku spojeneckého útoku na strategické objekty v Iráku a Kuvajtu shromáždili se na mnoha místech Spojených států znovu tisíce demonstrantů protestujících proti válce v Perském zálivu. Největší demonstrace jsou hlášeny ze San Franciska, New Yorku a Washingtonu. Celkově jsou ale protesty slabší, než se očekávalo, což se vysvětluje jednak smyslem Američanů pro potřebu soudržnosti v těžké chvíli, jednak příznivými zprávami z bojiště. Po celém Německu protestovali už od rána a potom v průběhu celého dnešního dne 10 000 lidí proti blízkovýchodnímu válečnému konfliktu. V deklaracích i na četných plakátech požadovali občané v Bonnu, Düsseldorfu, Frankfurtu i v Berlíně okamžité zastavení bojů. Nechceme válku, chceme život, skandovali před bonnským kancléřstvím. Protestní akce proběhly všude zcela poklidně. V hesenském Kasslu vyšlo do ulic více než 10 000 školáků. Složky patřící k německému mírovému hnutí požadovali, aby spolková vláda vystoupila z válečné koalice se Spojenými státy. Československá protichemická jednotka byla dnes v časných ranních hodinách uvedena do stavu bojové pohotovosti, sdělilo to Federální ministerstvo obrany. Z telegramu, který obdrželo dnes ráno ministerstvo obrany od velitele československého protichemického praporu v Saúdské Arábii, vyplynulo, že celá naše jednotka byla po prvním útoku v pořádku. Během dne jsme získali další informace. Pane plukovníku! Dobrý den, tady televizní noviny. My jsme se s vámi loučili prakticky před 2 dny a tady všichni oceňují takovou tu chuť a morálku našich vojáků. Změnila se nějak situace? Ne, nezměnila v žádném případě. Já jsem se vrátil včera večer od jednotky, všem jsem přečetl osobně poselství pana prezidenta. Všichni to velice vysoce teda oceňovali a opravdu morál je pořád stejný. Všichni jsou na svých místech, naplníme úkoly. Já jsem teď ve svojí zelení tady, měl jsem tam jít znovu, nemohu samozřejmě, protože musím tady zase být, ale jsem pořád neustále spojený, každou 4 hodiny volám jednotlivým skupinám, upřesňujeme si úkoly, plníme podle samozřejmě podle těch situací, mohu dál rozvádět, to je pochopitelný, ale bez zbytku úkoly, které na nás jsou kladeny velmi. U vás je zatím klid, nebojuje se na tom vašem úseku? No, bojovat se nebojuje, jenom je pořád taková činnost, která předpokládá takto chvílku, že by mohlo dojít situaci doslova teda válečné. Omlouvám se za sníženou kvalitu zvuku telefonátu. Důležité je to, co bylo řečeno, totiž, že naše jednotka je zatím v pořádku. Minister spravedlnosti Slovenské republiky Ladislav Košťa dnes řekl, že mezi Československým a Irákem nebyl vyhlášen válečný stav, ale vznikla situace konkrétního válečného konfliktu. Tento stav je sice analogický, ale z hlediska ustanovení mezinárodního práva podléhá jinému právnímu režimu. Současné řešení však nevylučuje ani ve stádiu válečného konfliktu přeměnu na jiný způsob dohody, pokud by Irák byl ochoten splnit rezoluci OSN a stáhnout se z Kuvajtu. K mimořádné mezinárodní situaci dnes v Lánech zasedala Rada obrany státu. Jan Martínek má tyto informace. Je 10:45 a za těmito dveřmi zasedá v tuto chvíli Rada obrany státu, kterou jsem na 10:00 do zámku v Lánech svolal její předseda, premiér Marián Čalfa. Přítomen je prezident republiky a vrchní velitel československých ozbrojených sil Václav Havel, předsedové obou republikových vlád, ministři federální vlády a prezidentovi poradci. Během téměř 3hodinového jednání Rada vyslechla zprávu federálního ministra zahraničních věcí Jiřího Dienstbiera o aktuální situaci v Perském zálivu a o činnosti operačního štábu, který na ministerstvu nepřetržitě pracuje.
Federální ministr vnitra Jan Langoš podal zprávu o činnosti zvláštního bezpečnostního štábu. My musíme pracovat až s těmi krajnými představami, alebo s krajnými situáciami, ku kterým by hypoteticky mohlo dojít a být na ně připravený. O konkrétních příznakoch nechcem hovořit. Rada obrany státu dále projednala stupeň ochrany objektů zvláštní důležitosti a uložila předsedům Rad obrany republik koordinovat další potřebná opatření se zvláštním bezpečnostním štábem. Uložila federálnímu ministru vnitra připravit další kroky k ochraně občanů a majetku. Konstatovala, že je třeba urychleně projednat a předložit federálnímu shromáždění právní úpravu regulující postup státních orgánů v situaci vnitřního ohrožení. Nejsou bezprostředné poznatky o tom, že by mala být konkrétně ohrozená nějaká osoba alebo nějaký objekt v Československu a všetci doufáme, že k tomu ani nedojde. Pane prezidente, s jakými pocity jste přijal to noční zahájení vojenských akcí v Perském zálivu? No, zpráva, že někde začíná válka, samozřejmě vždycky člověka rozruší, i když popravdě řečeno se dalo asi očekávat, že tuto noc to začne. Ta alternativa toho velkého leteckého, té velké letecké ofenzívy na Irák byla tedy jednou z těch předpokládaných alternativ, pravděpodobně tou nejrychlejší a nejúčinnější. A co k tomu mohu dodat jiného, než že já pevně věřím, že přitom nezahynulo mnoho civilních obyvatel a pevně věřím, že Saddam Hussein tváří v tvář této rozhodné akci pochopí konečně, že nemá jiného východiska, než vyklidit Kuvajt. My jsme o různých bezpečnostních aspektech té situace teď 2 hodiny mluvili na Radě obrany státu také, takže a průběžně sledujeme všechny nové zprávy, které odtamtud přicházejí. Na čem se Rada obrany státu dohodla z toho hlediska, řekněme, vnitřní bezpečnosti Československa? Tím se zabývá ten speciální tým, který byl zřízen, který je mezirezortní. My jsme vyslechli informace o všem, co udělal a dali jsme určité pokyny o koordinaci některých těch opatření a běží tedy o ochranu objektů různých, o ochranu osob, ale projednali jsme i některé další věci, které souvisejí i s jinými věcmi, jako například s tou destabilizací v Sovětském svazu a podobně. Vážení spoluobčania, dnes krátko před 1 hodinou rannou zautočili spojenecké vojska na Irak. Cieľom vzdušného útoku sa stali predovšetkým vojenské objekty a strategické zariadenia. Vojenské operácie začali až potom, čo boli v priebehu 5 mesiacov vyčerpané všetky politické a diplomatické snahy a pohasla nádej na mierové riešenie. Možno vyjadriť hlboké poľutovanie, že situácia dospela až k bodu, keď už bolo nevyhnutné použiť silu. Na tom sa zhoduje celý civilizovaný demokratický svet a prvé reakcie vlád a jednotlivých predstaviteľov, ktoré prinášajú svetové agentúry, to plne potvrdzuje. Spojené štáty americké a ďalšie spojenecké krajiny sú pripravené ďalšie ozbrojené akcie zastaviť, pokiaľ Irak prejaví ochotu splniť rezolúcie Rady bezpečnosti Organizácie spojených národov. Iraku musí byť jasné, že sila demokratického svetového spoločenstva a rozsah spojeneckých vojenských operácií je taký, že nemôže vyhrať. Jedinou cestou, ako sa vyhnúť nesmiernému ľudskému utrpeniu a ďalšiemu materiálnemu ničeniu, je okamžité iracké stiahnutie z Kuvajtu. Stanovisko našej krajiny je od počiatku jasné. Plne sme sa zaradili po boku krajín hájacich právo, spravodlivosť a demokraciu. Tento náš postoj bol vo svete vysoko ocenený. Môžem povedať, že československí občania, nachádzajúci sa v oblasti Stredného východu, vrátane našej vojenskej jednotky, sú v poriadku. Dúfajme, že ich schopnosti a statočnosť sa nebudú musieť v plnej miere využiť. Mali by sme si byť vedomi toho, že naša protichemická jednotka nie je len súčasťou mnohonárodnostných vojenských síl,
ale jej najvyšším vyslancom nás všetkých. Situáciou sa dnes zaoberala Rada obrany štátu, na ktorej sa zúčastnil i prezident a vrchný veliteľ ozbrojených síl Českej a Slovenskej federatívnej republiky Václav Havel. Po zahájení vojenských akcií proti Iraku prijala federálna vláda vyhlásenie, ktorom plne podporuje prijaté rozhodnutie vynútiť si vôľu medzinárodného spoločenstva na oslobodenie Kuvajtu všetkými dostupnými prostriedkami. Súčasne vyzýva vládu Irackej republiky, aby urýchleným stiahnutím vojsk z Kuvajtu predišla ďalšiemu krvipreliatiu. Už 2 hodiny po zahájení operácií v Perskom zálive prebehlo zasadnutie osobitného bezpečnostného štábu Federálneho ministerstva vnútra, ktorý rozhodol o ďalšom posilnení polície a ochrane proti možným teroristickým útokom, o bezpečnostných opatreniach na hraniciach a ich zosilnenej ostrahe. Bezpečnostná situácia v štáte je dobrá a nie je žiaden dôvod k akýmkoľvek obavám. Som rád, že môžem konštatovať, že naša občianska verejnosť sa vo svojej drvivej väčšine chová na úrovni doby a nepodlieha nezmyselným nákupným horúčkám. Je to otázka nielen rozumu, ale aj občianskej cti. Sme v neustálom kontakte so svetom a máme dobrý prehľad aj o vnútroštátnej bezpečnostnej situácii. Ďakujem všetkým občanom i kolektívom, ktorí vyjadrujú jednoznačnú podporu politike nášho štátu v existujúcom vojnovom konflikte. Verme, že jeho trvanie bude čo najkratšie, prinesie čo najmenej utrpenia a obnoví právo a pokoj v oblasti, ktorá je len zdánlivo tak vzdialená našej krajine.